I ty můžeš být Ambrostar. Ahoj, zdraví vás Sany a Ondra z druhého dne podzimní Ambroziády v Praze. Dnes všechny ateliéry pracovaly na svých projektech a večer probíhalo předkolo na talent show. Právě jsme tu s filmovým ateliérem číslo 2 pod vedením Matea Ťažkého a oddílovou vedoucí Kájou Kubešovou. Dnes jsme si pro ně připravili 3 interprety, od kterých nám budou muset vyjmenovat 5 písní. Když to nedokážou, dostanou sladký trest. Když to dokážou, dostaneme ho my. Pojďme se podívat, jak si s tím poradí. Takže vyjmenujeme 5 písniček od Justina Biebera. Ty vole. Baby. Už mi k nic ušlo začko do obliče, já končím. Vyjmenuj mi 5 písniček od Karla Gotta. No, tak jo. Srdce nehasnou, být stále mlad, včelka mája. Potom, já to dám, já budu vědět, ještě 2. Vzdávám to. Takže vyjmenuj mi 5 písniček od Lucie Bílé. Děkuju ti. Tak asi ne. No a aby to nebylo furt stejné, tak filmový ateliér 1 čeká něco jiného. Jím zaspíváme úryvky písní, které se budou pokoušet dospívat. Kdo dostane šlehačkou? My nebo oni? Žal se odkládá změna termínu. No, nevím. Oh, see that girl, watch that scene. Taking the dancing queen. Až mi to dojde, vrátím se s ním. Bez ní se ploužák nenaučím. Vůbec nevím, vůbec neznám. Dámy a pánové, zítra se můžete těšit na rok. A ten vám přinese skvělou porci zábavy. Máme za sebou další náročný den plný popu a všemožných soutěží. Teď děti víte, co vás zítra čeká. Pořádně si odpočíňte, ať jste připraveni na zítřejší rokový den. My všichni z Ambrostar jsme moc rádi, že jsme vás mohli provést dalším dnem a budeme se těšit zítra.